Takže čau, z tomu nového videa a dneska budeme dělat smoothie challenge. Čau! Je tady se mnou Denča a dneska zkusíme udělat, máme pomerančovou kofolu, nebo mandarinko. Máme tady 200 ml kofoly originál a jednu mandarinku. Takže vezmeme si kofolu, na půl mandarinky, nebo Bůh ví, co to je. A ty pecky vytáhni. Ty pecky dávej na tady tohle. Fuj! Tak. To je takový odporný. Ser na to. Ty uklízíš, ne já. Už to teče. No to je spíš pomeranč, vole. To je taková postižená mandarina. Postižená. Však to mám zase tričko z toho. Moje hlava. Pecka. Tak, tu pecku. Tak. Dej mi jeden. Je to zase... Fuj, Ty vole. Mě z toho jebne. Mě fuj tepe. No, tak. Čekejte na sebe. Ubereme. Ty pecky určitě vyhodíme. Ne, tak asi je budeš žrát. Psychovate. Do prčic. Jor, dole. Proč jsi utřel? Tak do čeho asi? Do sebe, že? Ne, do utěrky. Do trička. Já se dám trefit do zásuvky. Pozor. To ale voní. Ale to musím rozmít. Ty vole, turbo. Drž tu kameru, bo to spadne. Je to oranžové? Fuj! No. Je to velké EE. Vlas. No. Sledni to. No, už na to seru. Doufám, že už se to dá chlastat. Pozor. No. No, proto divně. Tohle. Byl tak gigantce. Počkej, a tady vidíte tohle. Počkejte. Tady ty gigantce. Počukej si k tomu. Ty Doudněte. Bude to děsně. Fuj. Pozor, dám tam. To vypadá jako Dám tam náš řígátor. Řígátor. 10 000. Vypadá to divně. Fuj, dej mi kameru. To nalejeme. No, ale i ty to budeš chlastat, holčičko, jestli víš. Do jedné, jo? Jenom. Ne, do dvou, holčičko. No, ne, do takových ne. No, ty máš svojí... Ještě sklenička, do které se vždycky dávají vajca. Ty tady pobleje. Trošku to jenom scedíme. Ty vole, no tak to scedím na... Jak můžete vidět, tak tady nahoře vrstva těch sraček. Ale do čeho to budu lít, vole?
ten růžový hrnek. Fuj, vole. No ne. Fuj. Tak říkám. Nekývej. Fuj. Takové ty žigance ze školní jídelny. Počkej. Čím to nevidí? Vím tu kameru. To vypadá hnusně. Fuj. Tady se můžete podívat. Na ty žigance. Fuj. No. Už to naleju, jo? Já nevím, jestli to... Tady to vidíte, jak to vypadá normálně. No, ty píčo. Jak sračka. Nechce ale trošku. Ne. Celé to... No, zapomeň, holčičko. Ty to je úplně stejně. Tak, je to stejně. Ty máš víc. Já mám míň. Tak, stačí. Nebudu chlastat nějakého šmejda, Já vole. taky ne jako. Jsi měl veze sanitka na otravu kofolou, vole. No. No, ty píčo. Ne, mě to nevidím. Fuj. To je dobré. To je dobré, no. To chudná, ale fakt jak žigance. Ale úplně žigance. To nevychází. Já vám to na chvilku stopnu. Když se asi za chvilku pobleje, už letí na záchod. Slyšíte? A už se... Už se poblej. Ty píčo. A já ne. To je divný. Fuj. Jsem měla jenom trošku. No ty v píču, ti sračku jsem životě nechtěla. Takže čau.